Já jsem mlčela asi tak 5 nebo 10 minut a nebyla jsem si úplně jistá, jestli pozvání přijmu, ale pak jsem si říkal, že je to něco asi jako Stardance, takže to se asi neodmítá, takže nakonec jsem tady a jsem moc ráda, že jsem teda mohla přijít. Já si myslím, že se Honza bude točit okolo vaření, asi okolo mýho současného života, co teďka dělám, na čem pracuju, a možná zabrousíme i do kuchyně, takže asi takhle nějak zhruba. Mě napadly dvě otázky a teď se marně snažím aspoň jednu vydolovat. Jo, první otázka by byla, kdyby mě pozval k sobě domů, tak jaký jídlo by mi uvařil, co je prostě ten jeho masterpiece, kterým by se jako chtěl pochlubit. A na druhou si nespomenu, takže zůstanu u té jedničky, no. Jsem nervózní, ale vlastně je to takový jako příjemný návrat zpátky do toho, kde jsem vlastně žila docela dlouhou dobu. Takže myslím si, jako čekala jsem, že budu mnohem víc nervóznější, tohle je docela v pohodě, takže je fajn. Já děkuju.